budu sticha. Zase špatně. Musíš říct, dám pozor, do ničeho nevrazím. A co když zaječí? Pomoc! Děkuju za pomoc, ale já už si to odnesu sám. Po březnové přehlídce studentského experimentálního a poetického divadla proběhla v centru Fabrika ve Svitavách 8. dubna přehlídka ještě mladších divadelníků. Organizátoři ji nazvali Svitavský dýchánek 2011 a přijeli na ni soubory z celého Pardubického kraje. Koník je silný a státečný a pán je tak trochu násečný. Zkrátka Don Juan, zkrátka Don Juan, zkrátka Don Juan. Z blízkého okolí vystoupili například soubory 3. B ze základní školy Zámecká Litomyšl nebo Modrá 7. základní umělecké školy Polička, který právě vidíte při zkoušce na představení Zlatý kolovrat, oživující vzpomínky na divadlo Semafor. Pro tu vaši dětici vykroužíme vás. Svitavský dýchánek 2011 byl krajskou přehlídkou, ze které soubory postupují na celostátní dětskou scénu. Porota do celostátního kola doporučila 3 soubory. Divadlo bez zábran Lunchkroun s představením Kocourek Modrooko, dramatický soubor základní umělecké školy Chrudim s africkými pohádkami a třetím postupujícím je divadlo Horní dolní základní školy Sloupnice s představením o tlustém pradědečkovi a loupežnicích. To je to, které právě sledujete. Hello everybody! Hello, sir. Vašim službám, baš na to. Koukám, v lese hospoda. Nikde je nikdo. Ty hostinský? Ne, to nejsem. Mé jméno je mistr Panakáno. Majitel světoznámého divadla s pohyblivými loutkami. Prosím, račte si povšimnout. Made in China. Čičuha, čirimiriho, čičuha, čirimiriho. Čičuha, čirimiriho. Čičuha, čirimiriho. A teď všichni dohromady. Umíme hrát pěkné divadlo, jen aby to dobře dopadlo. Jsem nadšen. Koupím vaše divadlo, řekněme tak, za 100 000. Finálová celostátní přehlídka dětské scény se letos poprvé odehraje ve Svitavách. Nejlepší dětské divadelní soubory a recitátoři přijedou do Fabriky na týden od 10. do 16. června.